ty kluky, co tam seděli a věděli, že zítra umřou, pro ty jsem nebyla jedna z mnoha. Pro ty jsem byla Marlene Dietrich. Vzhledem tomu, že Marlene Dietrich byla tak neuvěřitelně vlastně silná osobnost po všech možných jako jaksi stránkách a ta odvaha její ve válce, jak se postavila Hitlerovi a to, takže jí to vlastně ospravedlňuje, dalo by se říct, to její třeba řekněme velmi tvrdý a velmi krutý, cynický třeba chování vůči dceři. Asi opravdu jsi báječná. No, jsem. Pojď, maminci, pojď. Ne, holčičko, ne. No, život není někdy úplně jednoduchý. Všichni se na stará kolena musíme vyrovnat i se starými matkami, i se starými otci. A to je problém, který neustále řešíme, ať jsme v jakémkoliv věku, co vlastně máme dělat, co je vlastně správně. Kolik lidí s mým postižením a v mém věku se dovede takhle samo o sebe postarat? Kolik, víš? Taky bych mohla bydlet u vás. Humor docela určitě v té inscenaci je a je to dobře, protože diváci nemohou celou dobu být v napětí a čím častěji to napětí se přeruší právě tím úlevným smíchem, tím vtipem a že tedy obě ty dámy mají k vtipu a k sebeironii a k ironii blízko, tak to úžasně podle mě nejen oživuje, ale je to tak jako jen takové nadějné pro diváky. Je to i takové návodné, že bychom možná mohli některé situace řešit tak, že o po sobě nebudeme házet hrnce, ale že se třeba zasmějeme. Thank you.